jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. A Iris, protože tady máme krásné halloweenské obvyodní. Je pravda, že to sice točíme o dva dny později, ale to vůbec nevadí, protože vlastně u nás jsou dneska dušičky, takže jako není to Halloween, ale je to v podstatě skoro. Dalo by se říct dost podobný. Ale takže sorry Iris, ale chtěla jsem to vydat až na dnešek. Možná víš proč, ale to říkat nebudu. Dneska tady máme teda krásný halloweenský Iris Circus, wow, už se na to mega moc těšíme s Vendou a Iris má staršenský skin, mně se to strašně líbí, je to dost líbí, oh, já si kupuju lístky, kupuješ si, starých s lístkama, ježišimaria, budeme číst, ale nevím kdo to čte, řekneš jedničku a dvojku, dobře, konečně jsme vylezli z toho kukuřičného pole, ale počkat, proč je tady cirkus takhle uprostřed pole, vůbec nevím, hele podívejte, tam na nás mává nějaká paní. Tak se pojďme zeptat, jestli neví cestu zpět. Dobře, Kukýsek má velmi hluboký hlas. A máme tady teda Kukýska, Radikala, mě a Vendu, krása dýně, jsou tady teda různý atrakce, na tomhle tom jsem v životě nebyla, ani bych nechtěla, protože vím, že kamarádi vždycky z toho zvraceli. Na tomhle asi jako malá jsem taky nebyla, to bylo moc zase trapný. Maki. Řízek, tak to ven dodeme. Ježíš, Mara, tady máme další. Ježíš, tady toho je hodně. A tady čtu já, presi. Ne, čteš mě ty. Dobře. Dobrý večer, chtěli bychom se zeptat, jestli nevíte cestu zpátky na hlavní cestu. Omylem jsme se ztratili v kukuřičném poli a teď nevíme, jak se dostat zpět. Pomohla byste nám? A dobrý večer, mládenci. Určitě bych vám pomohla, mohla pomoct, ale prvně, nechcete se podívat na moji cirkusovou show? Kde je trojka? Jo. Cirkus, jo, cirkus, Kukýsku, buď ticho, co když je ta pasca? Já jsem vlastně změnil hlas Kukýska, takže jo. Ale jaká past, moc se díváš na filmy, rádi se podíváme na tu vaší show. Jupí, už se těším, je to ano. Pravda, už se, čtu text, to je dement. To je dál. Yeah. Oh. Oh, tam je i kukuřičný labirint. Takhle. Proč jsem noob? Počkej, jaký labirint? Jo, aha, já jsem spadla, já jsem chcípla, jak jsme se sem připili, tak já jsem se očividně dotkla týhletý první, jakoby, toho čtverce a umřela jsem a padala jsem směrem dolů. O můj bože, vidíte ty checkpointy, doufám, že fungují, ale rozhodně jo. Jo, fungujou, jsem doskáčem. Dvakrát jsem už umřel. Okej. Okay. Já zatím přečtu tady a jedy si jo. První trik tu máme s dobrovolníkem jménem Cookie. Půjde s čínkou v rukách z jedné strany na druhou. Ježišmarja. Pojď, Cookie, to dáš. Něco mi tu nesedí. To je trojka, čtyřka. Jak jsem se sem dostala? Dobré, Cookie, nádech, výdech, jdeme na to. A pětka. Balanc, Cookie, jen v klidu a pomalu. A pak jsem tady dole, jo, to seš ty, kýchnutí. No počkej, že hepšik, cože, upsík, ale omlouvám se. Jo, ale čumte, jo, minoru nemůžem, škoda, já jsem se chtěla podívat, takže tamhle máme Cookie. No vidíme, dáme, protože půjdeme nahoru, tady půjdeme nahoru, hele. Okej, tak jdeme teda tudy. Ne, tak to obcházíme, tak nic, nevadí. Obcházíme to, to vůbec nevadí, ježišmara, to jsi musela tady ty, co to? Dobrý, na to se ještě na noce nekoukej, jo, čteme. Dobře. Bože, ona je mrtvá. Proč čteš trojku? To byla jednička. A jo, to byla trojka, sakra. Kde jednička? Jednička? Nahoře. Aha. To je, počkat. To je? Ne. Kde dvojka? Jura šla právě s tou činkou, aby to vyrovnávala, pak spadla s tou činkou a ta činka spadla na ní. Jo, jasný, spadla, tady se teda jasný, takže dvojka. Upsík, vypadá to, že spadla. No co už. To se stává i těm nejlepším. Jdem na další část mojí show. Ano, pak se dej. Pane bože, ona je mrtvá. Ne, fakt? Toho jsme si nevšimli. Upsík, toto len pověte, však vám tu umřel člověk. Nebojte se, vy budete jako dál. Jak jsem řekla, jdem na další část mé show. Takže Ježiši. Vlastně opět nás a Jedes chce zabít. Jo, klasika. By the way, nevím, kam máme jít, jestli máme jít, mám to teda tady tudy přesto nějak, jo, nebo? Rozhodně, já bych řekla, že jo, protože to je vlastně jak portál, jako když jsme sem lezli. Jo. Takže já to v podstatě můžu jako, aha, dobrý, tak to bude ještě chvilku trvat, než já se tam teda dostanu, protože já to neumím. A, přeskočit. Proskakovat, je mi to jasný. Tady teda se pomalu, ono se to trošku seká.
Občas, ale to jako nevadí, to se prostě stává, že jo, co si budem. I těmnej, lepším, tady jdeme pomalu. Přesně, jako se to stalo, Cookie, no. Dobrý, fu. Ha, máme tady kukuřičné pole, byli jste někdy v kukuřičném pole, já ne. Nevím, zda u nás se to nějak jako někdy moc občas ne. Dělá, ale myslím si, jako, že najdete občas nějaký místo, kdo to jako dělá, ale nebyla jsem nikdy. Jako dobře, maximálně jsem tam běhala kvůli tomu, abych tam rvala ty kukuřice, jo, ale tady, čti. Ježiš, vítejte u druhé části mojí show. Jeden účastník bude muset překonat toto kukuřičné bludiště. A ten dobrovolník bude Cookiesek. Tohle bludiště není jen ledajaké, v určitých částech jsou pasti. Pokud už nebudeš chtít pokračovat, zmáčkni tlačítko a ukáže se ti cesta, nebo hodně štěstí. Ne, že ne, trošku mi to připomíná, sorry, Vendo, pak to přečteš, trošku mi to připomíná to kukuřiční pole. Pamatujete si na to, když jsme hráli Judy? Tak ježišmária. Tam byla nějaká, třetí kapitola, čtvrtá kapitola, nevím, nějaká kapitola prostě, když jsme byli v kukuřičním poli, ona nás tam naháněla, museli jsme tam dělat nějaký, já nevím, nějaký věže ohledně elektřiny, jo, to jsme právě hráli s Iris a bylo to extrémně těžký. Dobrá, můžeš hrozný. Číst. Nicméně. No do prdele. Hodně štěstí, Cookiesku. Já si. Dobrovolník, tyjo. Dobrý, jak jsem dál? Ježíš, konečně se mi splnil sen, kdy Venda mění hlas. Teda u Cookieska jenom, ale i tak je to dobrý. Tak, pokud chcete sledovat cestu Cookieska, tak musím jít teda za Cookieskem asi očividně. Asi jo, ale můžem to i ochcát, můžem jít i někudy jinou, kde koukám. A co, pozor, tady jsou pasti. No víc, tam jsme to četli. Přečti si to. Dobrá, takže až budu, počkej, pardon. Dobrá, takže až budu v nesnázích, tak mi tohle tlačítko ukáže cestu. Ježišmara, chceš teda chodit asi z teda jo, jdem za ním, tady ho máme, on je furt vystrašený, chudák. Dobře, už tady docela asi něco píše. První pasti, opatrně je obejít. Dobře, ježišmara, komu tam někdo, Iris ztratila hápka trošku, koukám. Iris, co tu děláš? Vzdej to, dokud můžeš. Nevzdám se, nech mě. Jak myslíš? Jo. Takže mu tady dělá takovýhle na schvály, dobrý. Je. Tady je on, jak běží, jasně. Jasný. Už zase, nech mě vyhrát. Bohužel takhle, ale moje show nefunguje. Ale já to vyhraju. Aha. Opsík, bohužel nevyhraješ. Jako zastřelila. Já srandu nechudák. Tlačítko už nestihlo zmáčknout. To je chudák. No počkej, teďko najdi správnou cestu. A dopadlo. Tak podle mě tudy. Ne, už jdeme blbě. Dobrý, tak půjdem za Iris. Sem tady? Nemůžem. Kam nemůžem? Já, mě to tam nešlo. Jo, tady jsme na konci. Dobrý. Okay, on byl takhle na konci skoro úplně, no a nedal to, chudák. Okej, kousíček. Tak co, dal to? Počkej, to jsem měl spíš říkat, ale nevadí, no. Takže, tak co, dal to? Bohužel se chytil do pasti a musel do nemocnice. Cookiesek se dále v této show nebude účastnit. Dobrý, no. A proč máš na sebe krv? Krv, kde má krev? Já nevím, teďka ji hledám. Taky nevím, kde je ta krev. Nevím, to není krev, jenom jsem měla hlad v bludišti, tak jsem si dala kukuřici s kečupem. Právě krev trochu zmizela, prej. No, právě. Můj bože, dobře. Jdeme radši dál, tady. Jdeme dál, dobře, tady teda musím, jo. Teď jsem zhradavý, kdo teda chcípne další, jestli budu to já nebo ty, Maki, co myslíš? Hele, nevím, necháme se překvapit, ale jeden z nás to rozhodně bude jako takže, první. Takže já, určitě, už to povidím. No ne, právě jsem umřela já. Já taky. Dobrý, mám to. Je, tady budeme vylejzat teda činka, klobouk, nebo vlastně ten, dobře. Takže první to činka, je to první činka, pak je tady, Ježiši Kriste, je tady Cookiesek, Iris, anebo Cookie. Kdo z nich? Jdeme po Cookie, protože byla první. Tak to není. Dobrý, no. Tak to bude Cookiesek, který umřel právě teď. Dobře, tak. Nevím, zkusíme. Jdeš první? Ne, správná je prostě Iris. Je to Iris. Ježíš, pak tady máme kolotoč, nebo
takhle to nahoru a dolů, tak jdem po kolotoči. To je ruské kolo, prosím, Maki, jo? Jo, sorry. Prej kolotoč, dobře, dáme. Ježišmera, to jsou nějaký kafe? Pumpkin? Tak tudy ne. Já bych řekla, že pumpkin. Ne, tady je to vpravo. Yeah, takže tu musíme kompletně celý obejít, no. Jo, takže činka, pak to byl Iris, pak to bylo ruské kolo. A pak to bylo teda nějaký kafe s brčkem. Jo. Dobrý, tady to teda zase musíme nějak obejít, okej. Okay. Celkem se mi líbí, že to je do takový té tematiky oranžovo-růžový, takový až červený. Jo, ale jo, že jo. To je takový jako furt temný, tmavý, nevím, mně se líbí v celku tmavý obíčka, než ty světlejší, nevím. Ale, hele, No šťastný Halloween, ne? Jaha, ale to jsem ještě nečetla, jo, tak daleko, jo, šťastný Halloween. Měla jsi to oddálit, Maki. Ne, to jsem nedělala. S vykřičníkem hlavně. Kam nás to pomůže tento Jo, dobrý, no i tak, já tady budu chcípat. No a počkej, on je s náma vlastně ještě radikál, já jsem na něj úplně totálně zapomněl. A pravda, ale ten tam teďka nebyl. No, to je pravda, no. Takže, kdo to bude další? Povídí, Maki. Další trik bude předveden dobrovolníkem jménem Maki. Budu se muset zkusit trefit do terče pomocí tohle kanónu. Hodně štěstí. Dobře. Jo, pojď, Maki, to dáš. Jak mám tu helmu? Něče mi tu nesedí. Proč tu Maki má vodu, helmu a Kuky nemala nic? Něče tu je zlé. To je pravda. Proč tam mám vodu? To mám jako skočit do té vody? Nebo jestli hádou v té vodě potom nebudou piraní, no to uvidíme potom. Doufám, že ne, ty vogo, jestli mě zabije takhle hnusnou smrtí. Pozor na ty samolepky. Jo, vidím, vidím. Ježiš, ale to je roztomený náhodou. Jako jo, já jsem šel rovně. Její hlava. Já jo, jsem šel rovně a hned jsem chcípnul, no. Jupi, Maki to dala. Což znamená, že postupuje do dalšího kola. To je trošku divný, ne? Jo, dala jsem to, jo. Super, Maki. Jsem zvědavý, co bude naša úloha. No to teda jako, no. Ej, ne, že ne, ale musí se nechat. I když jako Iris jakože píše ty dialogy, tak v tomhle případě u Radikala jako monolog, jo. Takže jako úplně to slyším, jak kdyby to fakt řekl. Je to pravda. Víš, jakože takový prostě, jak Radikál jako působí, komunikuje, tak jako sedí to k němu. Já nic nedal. Takže tady zase jdem. Myslím, že tady máme speedrun. Ne, není to speedrun, není. Musím není, tak, dobrý. Ne, je to speedrun. Není, není. Ale je to rychlý. Nebo mě to je to pomalý. Jo, jasný, já se to mění. Dobrý. Dobře, že ty rychlý vždycky nejdou. Dobrý, no. Teďka teda budeme skákat po různých tady věcech zase, okej. Okay. Vlastně to jsou atrakce, ježišmarja, tuhletu atrakci, v našem případě se to jmenuje Xtreme, tak zbožňuju. Jako jo, ale pokud je dobrý, no. Toho pokud je dobrý. Můžete dotknout, dobrý. Okej, okay, to je prostě jenom obskakovačka, jasný. A furt se dobrý to tlousne víc a víc, ježiš. Dobrý. A máme tady asi nejspíš další akcičku, já už jsem teda dal. Akcičku. Takže dobrá. Kdo tentokrát, já nebo Radikál, co? Nevím. Vítejte u další části mé show. Než začneme, chvíli počkáme, až přijde můj společník, aby tuhle část vysvětlil a zároveň počkáme na vaši kamarádku, až se převleče z toho mokrého oblečení. Děkuju. Připadá mi to celé hrozně zvláštné. No ne, asi je to taky hrozně divný, no. Ježiš, vážně, musíme po těch pánvičkách, nebo co to je? Ne, to jsou ty terče. Jsou terče. Tobě to jde, skákat přes to, nebo jak to máš? Jo, úplně bez problémů, jsem dál, pak jsou tady pluska. Ježišmarja. Okej, okay, tak co to je dále? Tady mi přichází můj společník a zároveň vaše kamarádka. Zdravím, sestro. Sestra? Maki, co? Já nevím. Jako začínáme. Maki, pěkně vlastně děsivá. Začínáme vlastně, úplně to začíná mít jako jinou atmosféru. Jako jo, Maki, musíš nějak to projít, je to nějaký divný. Já si budu skákat. No já jsem tam na to musel skočit, protože moje nožky se furt nedostály toho. Doprčit. Mně to půjde blbý a ještě k tomu mě začala jako svědět nos, takže skvělý. Jsem tam! Dobrý, zvládla jsem to, sice jsem hned chcípla, ale to nevadí, zvládla jsem to.
Dobrá, tady jenom teda proskáčeme teda tohleto. Takže, ježišmera. Ano, jsme sestry. Tenhle cirkus jsme založili spolu. Vždy jedna najde lidi, potom je přivede sem a my je kuchneme. To by se mi líbilo. Dobrý, neočekávala jsem, že zrovna přivede své kamarády. Ha, oni a moji kamarádi. To tak, kdyby se... Kdo by se... Kdo by se kamarádil s takovýma ubožákama, jako jsou oni? My nejsme tvoji kamarádi? Dobré, ale prečo cirkus právě uprostřed pola? Čo ty myslíš na nás? Jo, počkej, aha. To máme Česka. Aha. Počkej, mám pětku. Tak logicky, když někdo bude křičet o pomoc, tak ho nikdo neuslyší. Zrovna to za chvilku ukážeme na vás. Co ty myslíš na nás? Ježišťo, Iris, ty jsi mi udělala takovou radost. Ježišmarja. Konečně někdo ocenil můj krvelačný... krvelačný, nevím co. Počkej, my jsme na konci už! Tak to je... Jo, šílený finále, to uvidíš za chvilku. Okej. My letíme. No. Jo, aha, my skáčeme, máme nějaký sekáčky, divný sekáčky, nevím co to je. A kluci nám tady řvou. Dobrý, no. Je a tady. My jsme kuchlí. Tady. Tak to je skvělý. To je nejvíc toho plení. Bože. O, máme tady i další halloweenský nové oblečení. O, asi se něco koupím, ale nemám robuxy, takže příště. Ale to vůbec nevadí, jsme na konci. Já doufám, že se vám to líbilo. Řekla bych, že jako Iris, top. Musím tě pochválit, tohle bylo fakt skvělý. Myslím si, že moje zabíjející pudy, který jsme teďka měli vlastně párkrát ve videu, tak se ukázaly tady v tomhletom obíčku, což jsem úplně velice ráda. Nebojte, taková v reálu jako nejsem, jo. Keca. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa. Rozhodně to budete mít v popisku videa, protože si to musíte zahrát. Mějte se krásně a čus. Čus.